Dobrý den. Ministerstvo financí v pátek předložilo do vlády návrh rozpočtu na příští rok. Známe tedy jednotlivé položky a víme, že vláda v příštím roce hodlá utratit o 353 miliard více, než v roce 2012 utratila poslední pravicová vláda. Z těchto 353 miliard půjde nula, slovy nula, na nezbytné reformy penzijního a zdravotního systému, na investice 8,6 miliard, ale na ostatní sociální dávky mimo důchody už půjde 30,6 miliard, na platy státních zaměstnanců půjde astronomických 75 miliard, 90 miliard pak na důchody. I v ostatních položkách běžné denní spotřeby je vláda mnohem štědřejší než vůči investicím do budoucnosti. Shrnuto, podtrženo. Z těchto 353 miliard dá vláda na budoucnost a rozvoj země jenom 8,6. Zbytek rozdá nebo sama projí. Takový rozpočet je neodpovědný, nemůžeme s ním souhlasit a budeme navrhovat v prvním čtení zásadní změny.